Miliarda uživatelů po celém světě a bezmála 2 miliony jen v České republice. To je skóre čínské aplikace TikTok, před kterou nedávno vydal varování národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost. Varování se vztahuje především na systémy spadající do kritické informační infrastruktury. Omezení aplikace padají úřady západních vlád a spojené státy zvažují dokonce její úplný zákaz. Může fungovat a čím je TikTok nebezpečnější než jiné sociální sítě? Začíná Centrum s Markétou Wolfovou. Vítejte. Ve studiu je se mnou šéf redaktor technologického webu Lupa.cz David Slížek. Dobrý den. Dobrý den. Máte TikTok? Mám TikTok, příliš ho nepoužívám, protože přece jenom už těch sociálních sítí je na mě moc, ale mám, občas se tam podívám. Takže vysloveně za aktivního uživatele byste se ale neoznačil? Úplně ne, nejsem ten typ uživatele, který sjíždí každý den hodiny videí, to, to určitě ne. Řekl byste, že vás varování Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost nějak od jeho užívání odradilo, nebo že vás třeba znepokojuje? Ono se o tom nějakém potenciálním riziku, které TikTok může sebou přinášet, mluví už poměrně hodně dlouho, už několik let minimálně, takže mě to určitě příliš nepřekvapilo, protože prostě tu situaci samozřejmě z profesního pohledu sleduju. A zatím mě ani nic vlastně nepřesvědčilo k tomu, abych tu aplikaci odinstaloval. Nicméně nejenom TikTok, ale i všechny vlastně další aplikace sociálních sítí o nás opravdu sbírají celou řadu údajů, takže je dobré být přece jenom trošku obezřetný, nepovolovat těm aplikacím úplně sběr všeho, o co si řeknou, třeba kontaktu a, hmm. nebo, nebo polohy, údajů o naší poloze. A e, samozřejmě může být někdo, komu je to hodně už nepříjemné a kdo ty aplikace třeba nebude používat, kdo je odinstaluje z telefonu. Ale řekl bych, že zatím je to tedy na každém z nás, abychom si zvážili, co všechno o sobě chceme na internet říkat. V čem tedy přesně spočívá ta bezpečnostní hrozba TikToku? Hmm. Varování Nukybu vlastně směřuje hlavně k té takzvané kritické infrastruktuře. To jsou e, sítě které jsou opravdu dost zásadní, třeba pro fungování států, velkých podniků, mobilních sítí a podobně. A tam si myslím, že by tyhle aplikace vlastně vůbec asi být nemusely, protože přece jenom je to citlivé prostředí a taky samozřejmě nevím úplně co vlastně by třeba měl dělat TikTok nebo jiná zábavná aplikace na pracovním telefonu člověka, který má do takovýchto sítí přístup. Ta hrozba podle třeba Nunkibu a dalších tedy zdrojů spočívá právě v tom, že TikTok sbírá celou řadu údajů. Jak jsem říkal, dělá to podobně jako například Facebook, Twitter, LinkedIn a další další sociální sítě. A vlastně TikTok se od těchto ostatních aplikací liší docela zásadně jenom jednou věcí, a to, že jej provozuje firma z Číny. A v tom si myslím, že je opravdu ten hlavní důvod, proč tedy tady máme tato varování, protože Čína pro nás je potenciálně si, rizikový stát. Je tam, no, vládne tam režim, který se úplně nezabývá lidskými právy, který je totalitní. Který cenzuruje obsah a provádí třeba průmyslovou špionáž ve velkém, jak už mnohokrát bylo dokázáno. A proto právě aplikace nebo i třeba hardware, který pochází z Číny, tak je v poslední době pod hledáčkem nejen tajných služeb, ale právě třeba i různých úřadů, které pak dohlížejí na kybernetickou bezpečnost. Protože tam může podle těchto úřadů být nějaká potenciální možnost, že ty aplikace třeba budou sbírat ta data k nějakým nekalejším účelům, že budou ty informace třeba, třeba předávat právě čínskému režimu a podobně. V tom se TikTok liší od těch ostatních aplikací, které vlastně dělají poměrně to samé. Dá se tedy tato diskuze o TikToku srovnat s diskuzí o Huawei, o ZTE a podobně? Přesně tak, to je vlastně jenom odnož celého toho k varování před různými čínskými firmami. Samozřejmě varování před Huawei a ZTE směřuje spíš na ten hardware, který se používá pak v mobilních sítích různá zařízení, která, která, tam prostě mají operátoři nainstalovaná. A tam v současné době v České republice probíhá velká debata o tom, jak vlastně má být regulováno právě to, jestli tam ti čínští dodavatele mají být nebo nemají a jakým způsobem ten stát nastaví nějaká pravidla. Je to podobná věc, jako u toho TikToku. Zase zatím stojí nějaká určitá obava před tím, jak by Čína mohla vlastně třeba do těch zařízení zasahovat. Nebo například to, že by v případě nějakého třeba konfliktu, ať už diplomatického, nebo tedy pak vážnějšího s Čínou, by mohla najednou přestat dodávat třeba náhradní díly pro to zařízení. Je tam vlastně potom celá řada možných rizik, před kterými ty úřady varují. Vy už jste to zmínil, ta diskuze ohledně bezpečnosti užívání TikToku už tady je několik let, co se tedy nyní změnilo? To je dobrá otázka. Já úplně vlastně nevím, protože opravdu ty argumenty a ta varování jsou už několik let stejná. Tam se nezměnilo, nezměnilo podle mě vůbec nic. Už někdejší americký prezident Donald Trump se pokusil vlastně proti TikToku nějakým způsobem zasáhnout, přimět ho k tomu, aby třeba se spojil s nějakou americkou firmou a prodal třeba část nějaké své, své služby a podobně. A teď mám pocit, že to opravdu více než to, že by se objevily nějaké nové hrozby, tak vychází z nějaké politické situace, z toho, jak současná americká administrativa se snaží vlastně také vymezit proti Číně a proti právě třeba TikToku. Ve Spojených státech se teď hodně debatuje o tom, jestli by se neměla zakázat ta aplikace jako taková. Tam zdaleka nejsme tedy v Evropě, tady opravdu zatím Nukip vydal hlavně to varování, pro kritickou infrastrukturu. A e, myslím si, že opravdu to může vycházet z té politické situace. E, pokud nějaké tajné služby zjistily nějaké nové informace o TikToku, tak to není informace, která by byla veřejná a prostě, které se asi ani nedostaneme, takže o tom můžeme třeba jenom spekulovat. Podle mě zatím asi bude teď spíš ta politika. A dovedete si představit třeba ten plošný zákaz nyní, když je o tom diskuze konkrétně ve Spojených státech, tak právě tam? Představit si dovedu let sos. mám poměrně bujnou fantazii, si myslím, ale v reálu, v praxi zakázat jednu aplikaci a zablokovat třeba její používání není úplně jednoduché. Máme příklady z zemí, které běžně cenzurují vlastně obsah internetu, to je právě Čína, paradoxně, nebo, nebo třeba Rusko. A víme, že pokud tedy nějaký stát chce úplně zakázat a nepřístup nějakou aplikaci, tak to stojí poměrně velké technické a finanční úsilí. Čína na to má ten takzvaný velký čínský firewall, což je opravdu drahé a komplikované opatření, které i tak není stoprocentní. Rusko se pokusilo některé západní aplikace několikrát zablokovat, ale nepovedlo se mu to úplně. Takže jako z toho technického pohledu to není úplně jednoduché. Dá se potom samozřejmě zasahovat proti těm aplikacím spíš ekonomicky. To znamená zakázat například všem americkým firmám jakékoliv obchodní styky s provozovatelem TikToku, firmou ByteDance, což by znamenalo prostě odříznutí od peněz, nebo taky třeba zákaz publikování té aplikace v těch dvou největších obchodech s aplikacemi u Apple a na Androidu. Tak to jsou prostě spíš takové jako metody, jak se dá ta aplikace omezit ekonomicky, dejme tomu, ale neumím si úplně představit, že by opravdu došlo k nějakému zákazu, že by se řeklo, všichni musíte blokovat TikTok. To by bylo, byl by to velký precedent tedy a nevím, jestli by to fungovalo stoprocentně. Nedalo by se pak v takovém případě trošku hovořit eticky o srovnání právě s Čínou a Ruskem? Je pravda, že opravdu by to asi byl první případ, kdyby, pokud by k tomu tedy opravdu došlo, a zatím to opravdu nevíme, jak to dopadne, kdyby na západě se nějaká takováto aplikace, takto rozšířená s tolika uživateli, nějakým způsobem tedy zablokovala kompletně. A já si pořád myslím, že k tomu nedojde, že jestli tam dojde k nějakým opatřením, tak budou spíš na té ekonomické rovině, ale možná se pletu, uvidíme. Co je za vás hlavním důvodem rostoucí popularity TikToku? Vy jste ji v rozhovoru pro seznam nazval velmi dobrým zabijákem času. Je tohle to hlavní kouzlo aplikace TikTok? Je to tak, je to aplikace, která je vlastně strašně jednoduchá. Je to proud videí různé délky, většinou poměrně krátkých, zábavných. A jednoduše jedním prstem jenom prostě přepínáte od jednoho videa k druhému. Můžete tam pak samozřejmě nějak reagovat na ta videa a podobně. Ale ta aplikace je vlastně strašně jednoduchá. Koukáte pořád na nějaká videa, pořád vám přibývají další. Ten stream je víceméně nekonečný, protože těch videí je tam hodně. A pak ta aplikace také umí docela dobře se trefovat do vašeho vkusu. Ona se umí právě na základě třeba údajů, které si o vás nazbírá, na základě toho, co se vám líbí na internetu, jaká témata sledujete tak si vás umí hezky přečíst a pak vám servíruje hlavně ta videa, kde je velká pravděpodobnost, že se vám budou líbit. A to je prostě návykové. Jsou lidé, lidi, kteří u toho dokáží opravdu strávit hodiny denně a baví je to a zabíjejí tím ten čas. A funguje v tomhle ohledu velmi dobře. Je to jedna ze sociálních sítí, které v současné době rostou, které, která nabírá uživatele. Ty ostatní velké třeba sociální sítě, které nejčastěji používáme, typu Facebook, tak ty se spíš potýkají s tím, že už jako nemají kam růst, že spíš třeba stagnují nebo mírně starácejí uživatele a trochu s tím samozřejmě bojují. Ale TikTok roste. Je to taky poměrně nová aplikace, samozřejmě oproti Facebooku, takže má z čeho růst, ale ten zabiják času je to výborný. A v čem se tedy nejvíce liší třeba právě od Facebooku, od Instagramu? Protože Instagram na první dobrou by mohl působit taky jako podobný zabiják času. Také svého času podle mě byl, než přišel TikTok, který i z Instagramu bere nějakou část uživatelů. Na TikToku je hodně mladá cílová skupina, je to hodně aplikace nebo služba, kterou používají mladí lidé a děti. A je to, myslím, myslím že se prostě TikToku povedlo oslovit nějakou generaci, jako pro nějakou generaci byl tou hlavní sociální sítí Facebook a ta komunikace na Facebooku přes texty a, a, a obrázky. Pak přišel Instagram, který to zjednodušil na ty obrázky a pak přišel TikTok, který zase oslovil určitou generaci. Tou jsou naprostou jednoduchostí tím, že vlastně každý se tam může stát tím tvůrcem videa a dneska prostě už je hrozně jednoduché točit video na mobil a nějak ho sestříhat, že jo, základně TikTok tam nabízí ještě nějakou velkou databanku muziky, která se dá použít jako podkres k těm videím. Takže prostě TikTok přišel v bezprávný čas. Oni třeba ty další sociální sítě se snažili do velké míry jak okopírovat i ten princip TikToku, jak Facebook, tak Instagram, si začali hodně třeba hrát s těmi krátkými videi, ale je vidět, že tam to tolik nefunguje. A že ten TikTok vlastně chytil nějaké momentum, na kterém se teď velmi dobře veze. Vy jste zmiňoval, že TikTok velmi dobře cílí a, ta videa, která by daný uživatel chtěl sledovat. A, a také jste předtím říkal, že a, nemusí uživatel povolit třeba sdílení polohy, nemusí povolit přístup ke kontaktům a podobně. A, jak moc to ovlivní tedy to, a, jak dobře jsou ta videa cílena. Samozřejmě čím víc těch dat o uživateli aplikace má, tak tím přesnější to cílení může být. To znamená, když omezím přísun těch informací o tom, co dělám na internetu, jaké mám zájmy, tak mi bude nabízet nějaké jako hrubější odhady, ale i tak se může docela dobře trefovat, to je také možné. A e, zase je to podobné jako u všech těch sociálních aplikací. Čím víc těch dat mají, tím víc se snaží pak trefovat, tím líp třeba na nás dokáží cílit reklamu. Ten mechanismus je vlastně všude, všude stejný. E, no, e, je to vždycky, jak jsem říkal, volba na každém z nás, jestli chceme mít jako úplně jako personalizovaný obsah, který se nám trefuje do obsahu, a zároveň hodně personalizované reklamy, tak zatím samozřejmě platíme tím, že dáváme o sobě hodně informací, a každý si by, by si měl zavážet, co vlastně o sobě chce dávat. Druhá věc je, že. TikTok nezbírá ta data jenom z té aplikace a z toho, co mu člověk povolí, ale sbírá data i různě z jiných třeba aplikací a webů, s kterými je určitým způsobem technicky propojen. Má tam určitý kus kódu, který dokáže právě ty informace o uživatelích sbírat, i když tedy nejsou přímo v té aplikaci. Zase je to princip, který známe z Facebooku. Facebook to dělá podobně, vytváří takzvané šedé profily i třeba lidí, kteří na tom Facebooku vůbec nejsou, nemají tam účet ale e, přes ty kousky kódu, které jsou různě rozprostřeny napříč internetem, dokáže sledovat to, e, na které třeba weby chodí e, a jaké mají zájmy. Většinou informace, které aplikace o nás sbírají, slouží právě k cílení reklamy, což někomu může vadit víc, někomu méně. Kde ale začíná to další zneužívání informací o chování daného uživatele, kde je jakási hranice, kde se o to, tomu dá vlastně opravdu říct zneužití. Hmm. Já vždycky říkám, že vlastně pokud se budeme bavit opravdu o tom nějakém rizikovém využití těch, těch údajů, tak zatím ty nejrizikovější případy většinou pocházejí od nějakých státních institucí, ne většinou od těch aplikací jako takových. Je třeba ve Spojených státech momentálně, jsou známy případy, kdy Třeba tamní vyšetřovací úřady nebo policie využívají data ze sociálních sítí k tomu, aby stíhali uživatelky, které se třeba zajímaly o potraty nebo podobné, podobná témata, protože relativně nedávno se ve Spojených státech velmi zpřísnila ta legislativa, která vlastně zakazuje přerušení těhotenství a dělá z toho vlastně opravdu nelegální záležitost. A jsou tam případy, kdy třeba prostě, myslím, že Facebook předal nějaké obsahy konverzací na žádost policie, protože policie si prostě vyžádala a byly tam nějaké důkazy o tom, že ta uživatelka někde se zajímala právě třeba právě o tato témata, nebo si s někým povídala, a vyzvídala, jako jak by se třeba to přerušení těhotenství dalo zařídit a podobně. Takže je opravdu hodně důležité zvažovat, co vůbec člověk o sobě na internet dává. A teď se to netýká jenom třeba těch sociálních sítí. tam řada lidí zveřejňuje o sobě jako neuvěřitelné množství soukromých a intimních informací. A tak jenom tohle je nutné zvažovat, protože prostě ty informace se časem uh, mohou uh, vlastně obrátit proti nám. A bylo by dobré na tohle to myslet. Jo? Cokoliv dáte na internet, jakoukoliv fotku, cokoliv tam napíšete, tak vlastně nad tím přestáváte mít kontrolu. I když vám třeba ta aplikace bude říkat, ne, já to mažu, nebo eh, nikomu to nedám a podobně, tak to nemusí být pravda. Zase máme takové případy taky z minulosti, třeba z toho Facebooku, který těch různých afér měl poměrně hodně, kdy tvrdil, že jako smazal nějaký, nějaký obsah uživatelů, ukázalo se, že to nebylo pravda. Další věc je, že samozřejmě, jako jakmile někam někomu se zobrazí někde na, na mobilu třeba ode mě nějaká zpráva, tak si ji může třeba vyfotit a nemusí to ani jít přes nějakou tu aplikaci. Cokoliv prostě někam publikujete na internet fotky, videa, texty, všechno potenciálně může utéct k někomu jinému. Když jste uvedl konkrétně ten příklad z Ameriky týkající se potratu, když si představíte, že daná uživatelka opravdu povolila jen to nejnutnější, zabrání tak tomu, aby se tyto informace dostaly tam, kam nechce? Záleží na tom, jaké informace pořád ta aplikace o ní sbírá. A pak v tomhle případě šlo opravdu třeba o konverzace nebo o historii jejího vyhledávání a podobné jako údaje, které, která, které, v té aplikaci jako každopádně jako nějakým způsobem jsou uložené, aspoň po nějakou dobu. Takže e, určitě stojí podle mě za to být opatrný v tom, co povolujeme těm aplikacím, aby o nás sbírali. A teď už vlastně v těch všech aplikačních obchodech, když si něco člověk instaluje do telefonu, tak se mu tam zobrazuje, e, chcete povolit té aplikaci to, to a to, tak pokud to opravdu nejsou věci, které jsou nutné v používání té aplikace, tak za sebe bych radil, e, pokud možno všechno zakazovat. A to je jako samozřejmě jedna věc, druhá věc, pak, pak ten obsah, který na internet dáváme sami o své vlastní vůli a i z toho se dá vyčíst celá řada věcí. Dávají si na tohle lidé dostatečný pozor, aby opravdu povolovali jen to, co je potřeba? Jak kteří samozřejmě, a myslím si, že... Zase je to fakt na každém z nás, abychom si zvážili ta rizika. Já si třeba dávám pozor to, abych nedával na internet nějaké příliš fotky svých dětí, protože prostě mě to nepřijde úplně patřičné, když už tam vyfotím své dítě tak, tak aby mu nebylo vidět do obliče, aby to byla třeba nějaká silueta nebo něco podobného. Ale zase říkám, je to na každém z nás, abychom si ty hranice nějak jako nastavili. Já za sebe bych radil docela velkou opatrnost, protože opravdu nevíte, kdy informace, která dneska vám přijde, že je naprosto nevina, kdy v budoucnu se může nějakým způsobem obrátit proti vám. Určitá střídmost by určitě lidem, myslím, docela prospěla. A neplatí to pouze pro TikTok? Neplatí to pro TikTok. Tohle je e, samozřejmě princip, který by měl platit pro všechno, co na ten internet dáváme. E, jako najdete na internetu e, veřejně dostupná alba, e, rodinná alba, fotex dovolené, jako kde jsou ty děti e, i různě odhalené a podobně, což prostě jako... E, tomu rodiči nemusí připadat jako divné, ale jenom do té doby, než si uvědomíte, že když to dáte někam na internet a zpřístupníte to někde třeba i veřejně, tak si to může stáhnout potom úplně jako kdokoliv. To je jako, jako, kdybyste fotky svých nahých dětí vyvěšovala někde na náměstí. To prostě jako normálně by to člověk v reálném životě neudělal, ale v tom kybersvětě nemáme úplně, nebo někteří lidé nemají úplně jako nastavená, nastavené ty hranice, nedovedou dohlédnout, kam vlastně až by to jako mohlo, mohlo dojít. A proto si myslím, že ta stří ve sdílení nějakých osobních dat by byla na místě. Tolik, David Slížek, díky za vaše odpovědi. Není za co nashledanou. A to už je pro dnešek z epicentra všechno. Nezapomeňte nás sledovat opět příští týden od pondělní 15. hodiny. Na viděnou.